Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Rádio na svobodném vysílači od 19. hodina a to znamená, že jako vždy, každé pondělí, středu a pátek jsem tu opět já. Venezuela je stát na severu Jižní Ameriky při pobřeží Atlantiku, respektive Karibského moře. Její rozloha je 916 700 km čtverečních s počtem obyvatel kolem 30 milionů. Od počátku jsou dějiny země poznamenané vnitropolitickou labilitou, občanské války, spoury, střídání civilních a vojenských vlád. V 70. letech minulého století venezuelská vláda přikročila k rozsáhlému zestátňování těžebního průmyslu, který tvoří páteř ekonomiky země. Ze 17,5% se Venezuela řadí k zemím s největšími zásobami ropy na planetě. Bohužel Venezuela patří k zemím, které postihlo tzv. Ropné prokletí. Ze suroviny, která by zajistila obyvatelům pohodlný život, čerpají výhody jen některé vybrané skupiny, zatímco zemi sužuje chudoba, hlad, bída, nezaměstnanost a propadá se i ekonomika. Ovšem všechno má dvě strany mince, protože nízké ceny některých komodit by nám, Evropanům, jistě vyrazily dech. Jak se žije v zemi se žluto-modro-červenou venezuelskou vlajkou po celkem stabilní vládě Hugo Cháveze, který bojoval za to, aby benefity z těžby ropy čerpali především a pouze Venezuelané, nikoli zahraniční ropné společnosti, které by zisky vytahovaly ze země pryč do zahraničí? Dnešními hosty jsou manželé, kteří se před 6 lety rozhodli, že zkusí své štěstí v Latinské Americe, konkrétně právě ve Venezuele. Manželé Radmil a Marcela Hruškovi jsou našimi dnešními hosty, kteří přijali pozvání sem k nám do svobodného vysílače. Buenos dias, ahoj. Buenos dias, zdravíme vás z Isla Margarity, Radmil a Marcela Hruškovi přejou hezký večer do Čech. Také zdravím tě Vítku a všichni posluchače. Tak, my jsme se právě rozhodli, že uděláme takový speciální pořad o Venezuele, který se bude věnovat různým aspektům, protože o Venezuele kolují informace, které nevždy se slučují s realitou, jaká tam situace panuje ohledně Hugo Cháveze, ohledně Nicolase Bandury a tak dále. A tak jsme se rozhodli, že právě uděláme pořad o tom, jak se žije vlastně ve Venezuele, jaký je tam takový ten obyčejný život, věci, které se do médií, do standardních médií, do standardního prostoru jen tak nedostanou. Vy jste dlouhodobě pobývali předtím v České republice, co vás přivedlo vlastně nebo přimělo k myšlence, že zrovna Venezuela bude vaším novým vysněným cílem. Přece jenom lidé, když se rozhodnou někde se usadit v zahraničí, zpravidla to bývají země, které nabízejí řadu, řekněme, pracovních možností, příležitostí a tak dále. Ovšem, Venezuela s hyperinflací a s obrovskou nezaměstnaností, k tomu se také dostaneme, přece jenom takovou lákavou destinací příliš není. Takže co vás tedy přimělo uvažovat právě o Venezuele? Tak především my jsme Venezuelu navštívili asi v roce 2012 jako turisti. Pobyli jsme tu 14 dní s cestovní kanceláří, která nás přivezla okřídleným autobusem. Tady nás vysypali a měli jsme všecko all inclusive, ale za tu dobu jsme si v podstatě začali všímat věcí, které v Evropě nejsou tak jakoby vidět. To znamená taková pocit té svobody, která vlastně tu je. A my jsme se vrátili zpátky do Prahy a moje sestra už v letadle, když jsem vystoupil z letadla, tak moje sestra mi říkala, Ježišmarja, co se tam s tebou stalo, co ti tam udělali, tebe tam vyměnili nebo něco. No a my jsme měli rozestavěný barák a hypotéku a v tom okamžiku jsme jakoby si uvědomili, jaký zatížení a ten dluh a ta nesvoboda nás vlastně přivedla k tomu, že jsme se chtěli tady to osvobodit, chtěli jsme změnit i klima a vlastně vyměnit a začít na novo. Čili nebyl v tom nějaký záměr, co se týče financí nebo něčeho, spíš to bylo jakoby intuitivního charakteru. To muselo být asi docela šokující pro vaše známé, hlavně pro vaše rodinné příslušníky. Jak se k tomu třeba stavěli? Marcelo, třeba k tobě, rodina, snažila se vás nějakým způsobem odradit od toho, abyste odcestovali tak daleko vlastně za Atlantik? Jak říká manžel, tak nás rodina vůbec nepoznávala a my sami sebe také ne. Je to, nevím jak to říct, ale mě osobně Venezuela získala během 14 dnů nějakým nepopsatelným kouzlem, jak přírody, zdejší atmosféry a lidí. A to kouzlo se mi drží v podstatě dodnes, i když se nacházíme v těžké ekonomické krizi. A nemá člověk právě v roli turisty třeba nějaké zkreslené vidění optikou právě toho all inclusive, kde v podstatě všechno má gratis, všechno má zdarma a teď neví, jakým způsobem si žije těm obyčejným lidem. Nedocházelo tam právě k nějakému zkreslenému vidění té země, kdy jste si představovali, že je to tam všechno tak nějak jinak a ono to potom bylo odlišné, když jste tam opravdu jeli natvrdo takzvaně?
Samozřejmě, to máš pravdu. Ono to i tak jako trošku má být, že ty růžový brejle si musíš nasadit, abys vlastně jakoby změnil určitý vzorce a samozřejmě s tím s tebou souhlasím, že určitý druh naivity tam zprvu byl. Ale Venezuela vás učarovala. Marcelo, chtěla jsi ještě něco říct? Doslova učarovala. To je těžko vysvětlitelný. Není to pro každýho Venezuela. Rozhodně, Venezuela má dvě tváře samozřejmě, který vidíte tady, ta obrovská chudoba, zároveň, jak říkám, tady dokážou žít vlastně ženy, mýt se tady vodou ze sudu hned vedle hotelového komplexu, kde lidi opravdu chodí se zlatýma řetězama a... A vy se řadíte k jakému kontrastu? K těm zlatým řetězům, anebo se mějete u sudu? No, tak samozřejmě, ono, pokud člověk není dostatečně finančně zajištěný a nepřijede do Karibiku vyloženě zajištěný, jako třeba někteří Viktoři a podobní lidi, tak to tady samozřejmě přináší i ten způsob života, který vlastně jsou tady lidi. A člověk, pokud nemá ty injekce ze zahraničí a nemá svý konto, ať poctivě nebo nepoctivě vydělaný, tak se tady automaticky zařadí vlastně mezi místní a vlastně ty peníze jsou tady samozřejmě taky důležitý a hrají tu velkou roli. Mm-hmm. To znamená, zlaté řetězy vás ještě teprve čekají, jak jsme tady pochopili. No, já osobně po nich netoužím, já spíš toužím po souladu s přírodou a jak říkám, Venezuela je pro mě jakousi učitelkou, která nás učí žití v přítomném okamžiku a vědomé práce na sobě samé a je to někdy těžko učit v tom smyslu, že já nevím, jak to mám říct, přes těžké situace, nebo přesto, že v člověku eliminuje ego. Mm-hmm. To znamená, že člověk se nehoní v podstatě pořád za kariérou a za nějakým způsobem těžce vydělaní penězi, které potom samozřejmě musí vrážet do hypotéky, do půjčky, anebo zabezpečit si vlastně tou svou určitou životní úroveň, tam tomu čelit nemusíte tedy. Tady to není postavený vlastně na určitých jistotách. Tady v podstatě neexistuje žádná jistota, tak jako třeba jistota práce, jistota měsíčního příjmu, jistota věcí, ke kterým se člověk jako uchyluje. Oni to jsou v podstatě vzdušné zámky, ty jistoty. Ono to neexistuje, že jo, to je jenom iluze, ale to člověk zjistí, až když je vlastně přitlačený nějakým způsobem k té zdi. A to je právě i to, že třeba co se děje teď, tou ekonomickou krizí a ono to člověka nutí vlastně žít vlastně v tom přítomném okamžiku a zbavovat se. Ono to je takový proces čištění, ale ne všichni to takhle vidějí. Samozřejmě z toho hlediska pro většinu lidí je to utrpení tady a tak. No, samozřejmě, protože ve Spojených státech, když probíhala finanční krize v letech 2008-2009, tak tam spousta lidí přišla právě o svůj dům, o svou střechu nad hlavou a v podstatě ta země je na, řekněme, ekonomickém stupni vyspělosti daleko vyšším než právě třeba Venezuela, takže ty finanční jistoty tady můžeme opravdu rýsovat na tom půdorysu, že nestojí za nic v okamžiku, kdy se třeba přihodí nějaká podobná záležitost. Ale z té filozofické roviny bychom se mohli vrátit třeba na tu rovinu faktickou. Jak dlouho se cestuje do Venezuely? Přímá linka z ruzinského letiště tam asi nevede, neprobíhá. Přestupuje asi ve Španělsku, že? Nebo jak jste tam cestovali? Potom poprvé i podruhé stejně? No, my jsme měli ještě to štěstí, když to tady vlastně jakoby fungovalo víc než doposud, tak tady lítala jedna nejmenovaná cestovní kancelář a ta vlastně lítala přímo Praha Porlamar. A mezi přistání bylo na Kapverdských ostrovech. Nyní vlastně se to nevyplatí a není tu turismus, čili se nelítá a musí se lítat přes Istanbul nebo Madrid anebo z Frankfurtu. Do Baletu je zhruba 7-8 hodin, doletí se do Caracasu, tam se chvilku čeká na letadlo a z Caracasu do Porlamaru je to 40 minut letadlem, takže poměrně náročná cesta, vzhledem k tomu, že i spojené musí na sebe navazovat, čili zhruba minimálně jedna noc a celý den na cestě, takže tak. Jak to bylo třeba s papíry, s úřady, administrativou, byrokracií, vyřizováním, různým, co všechno je potřeba zařídit pro bezproblémový přechod do Venezuely? Tady nejsou víza, tady můžete být legálně ve Venezuele 3 měsíce jako turista. Samozřejmě je to byrokracie obrovská, levá ruka neví, co dělá pravá. Je to opravdu nepředstavitelný chaos tady, úřady, ztrácejí se tu dokumenty, obrovská korupce tady v tom. Je to opravdu děsný, je to děsný, člověk se tu musí obrnit trpělivostí, nadechnout se a
opravdu ta trpělivost. Zanadávat si před úřadem, než tam vleze. No, on, zanadávat si před úřadem samozřejmě, ale to byste pak nadávali furt, stále, čili nadávat, je to jiný, je to jiná mentalita, hlavně mentalitou je to všecko a pro Evropana je to tady daleko těžší, je to klima, že jo, ten chaos, to, ta mentalita, čili opravdu je to o zvyku a to se nedá naučit za měsíc, to člověk tady musí být díl, aby to pochopil a obrnil se hlavně trpělivostí. Protože Venezuelánci jako mentalita jsou obrovský sabotéři. Jo, jejich mentalita by se dala přirovnat k českým cigánům, jako nechci se nikoho dotknout. A čili je to opravdu jiný svět. Samozřejmě, k té mentalitě se potom samozřejmě dostaneme. Já bych se jenom vrátil k tomu, že vy nadáváte asi česky, že? Takže vám by stejně nerozuměli. My nenadáváme, nám je to spíš jako všecko líto, protože to vidíme, že ty lidi jsou, ta nevzdělanost a tak dále, k tomu se taky třeba dostaneme, takže to vnímáme tak, že jsou spíš jako chudáci, že jsou zneužívaný, než aby jsme, samozřejmě, že pak už, když je to hodně, že jo, tak taky člověk tohle, ale to se pak dá všecko poslat do moře a tu negativní energii poslat do té vody a ono se to jakoby pak zlepší, no. No, proto je to moře tak slané, zvláště tady v Karibiku. Ale zažádali jste si třeba o občanství, protože ty jsi zmínil, že můžete pobývat ve Venezuele 3 měsíce v rámci určitého třeba pracovního víza nebo tak nějak. Zažádali jste si třeba o občanství nebo lze ve Venezuele žít dlouhodobě právě na pracovní vízum? Jak je to právně oficiálně ošetřené? Kdyby legální cesta v podstatě je po 3 měsících zažádat o vízum, což je obrovský, v současné situaci je skoro nemožné, je, pokud člověk nemá dostatek, budu mluvit zcela upřímně, jak to je, pokud člověk nemá dostatek peněz, aby si uplatil vízum, tak mu nezbývá, než čekat, až se vymění třeba úředníci, že jeden bude vstřícnější k cizincům, protože ne všichni Venezuelánci jsou jakoby otevření taky a ne všichni chtějí pomáhat, že jo, protože nás vidějí jako los gringos, ty, co jim vlastně berou nerostný bohatství a ty, co je zneužívají, takže když se na to koukají tady tím směrem, takže nejsou tak ochotní. Ty vzdělanější, tak už se třeba snaží a ty takový ty srdcaři, což je na nich jako hezký, protože oni mají to srdce na dlaní skutečně, ještě ty zbytky, že jo, to mají od těch indiánů a tak dále, takže ty se snaží pomoct, ale v současné době získat legálně občanství ve Venezuele je velice, velice těžký. Já bych se jenom zeptal teď tebe, Marcelo, vy jste tam odletěli takzvaně na blind, nebo už jste si předem zajistili nějaké ubytování pro začátek, než se tam, tak říkajíc, rozkoukáte v novém cizím prostředí, nebo jste tam neměli vůbec žádné zázemí přes vaše známé třeba například, nebo tak nějak? Jsme vlastně v rámci té první dovolené poznání Venezuely poznali tady zde žijícího Čecha, který tu žije přes 20 let. A tím, že nám vlastně nabídnul pomocnou ruku při začátečním ubytování, sehnání práce, naučení se jazyku, tak jsme vlastně získali odvahu v tom rozhodnutí letět do Venezuely a začít tady zkusit nový život. A on vás opravdu nabádal nebo vybízel k tomu, abyste se přestěhovali na Venezuelu, nebo to bylo čistě vaše rozhodnutí se tam přestěhovat? Nebo sděloval vám třeba nějaké třeba i negativní zážitky, které by vás mohly třeba odradit od té cesty do Venezuely s cílem usadit se tam třeba? Samozřejmě nám říkal víc pozitivních věcí než negativních. Mně vlastně ten pán, nebo je to náš soused a máme velice dobrý vztahy, ale už je, říkám, je trošku starší, takže je to pro mě pán, tak ten vlastně se zajímal o konspirace a viděl vlastně do toho řízení celosvětového a mě to vlastně uchvátil. Já jsem přijel v podstatě do Venezuely a on mi vysvětlil, jak co vlastně se stalo v 68., v 89., neskresleně si myslím, a mě vlastně spadla brada a já jsem jakoby na něj koukal a říkal jsem si, je, tak já chci být jako on a mít tu svobodu tady a být jakoby poustevník jako on a žít vlastně mimo ten Matrix a takže mě tohle to jako učarovalo a takže se, samozřejmě nás nalákal nás určitě. Ale zase díky němu jsme tu v podstatě. Za což jsme vděční samozřejmě. A doteďka nalitujeme tohoto rozhodnutí a jsme rádi. Cítíme oba dva, že jsme tu vlastně ve správný čas na správném místě a potvrzuje se to různýma deja vu a různýma takovýma vnitřníma pocitama, že jsme
že jsme tu správně. Už je takové osudové rozhodnutí, řekněme. Jak je ve venezuelských městech rozvinutá veřejná doprava? Autobusy, nevím, zda mají třeba metro v Caracasu, je laciná, drahá. Jak to tam je s dopravou vlastně? Tady nebudu mluvit na ostrově. Na ostrově je to, neexistují jízdní řády, ale pokud si stoupnete na zastávku, tak většinou každých 5, 10, 20, někdy půl hodinka podle toho, jestli je to přes poledne nebo brzo ráno. Stojíte na zastávce, zamáváte na autobus a zastaví. Je to všechny velký... zastávky na znamení. Všechny zastávky na znamení. Všechny zastávky na znamení a kdekoliv. Jo. Já třeba opravdu se divím, že ten řidič má tolik trpělivosti, když každých 10 metrů staví a ty lidi jsou opravdu kolikrát jak šílený, že 10 metrů neujdou pěšky. A... Takže říkám, veřejná doprava funguje, je velice levná, jsou to autobusy, samozřejmě neklimatizovaný, takový ty autobusy, co vidíte třeba v Indii, nebo takový tady toho typu. A je to obrnění se opravdu trpělivostí, je to levný a funguje to. Levný a jestli kdykoliv a kdekoliv, tak nějak. Ty autobusy mají samozřejmě předem danou trasu, že vy víte v podstatě podle čísla, to funguje, jo? Podle čísla autobusu víte, kam pojede. No tak třeba ve velkých městech samozřejmě, že jsou linky, už tam jsou ty autobusy klimatizovaný, jsou to už jakoby ty dálkový a tam to funguje, samozřejmě metro funguje, metro a tak dále. V těch větších městech samozřejmě mají svoje čísla, svoje znamení, svoje terminály, kde se nastupuje a vystupuje, ale tady v podstatě podél pláží, že jo, jezdí autobusy jak chtějí a stane se, že třeba ten řidič autobusu má nějakýho známýho v jiný ulici, tak se tam na chvilku staví, popije s ním pivo, jo, lidi tam šílejí v tom autobusu, on maňána, jo, a pak zase jede podle toho jízdního řádu, takže on je to v podstatě takový volný tady a není to takový jakoby důsledný, jak Shinkansen v Tokiu. Jo. Rozhodně se nedá nic plánovat. Jestli někdo chce dorazit na nějaký místo v určitý čas, tak je to nemožné. A nebo možná je lepší jít pěšky, že? No jinak jako další způsob dopravy tady fungují Ruta Corta, což je něco jako taxislužba, je to o polovinu levnější a ty vás odvezou vlastně po určitých trasách, jo, takže vás třeba nedovezou úplně před barák, ale ta cena je zase o něco vyšší než autobus, ale o něco levnější než taxi, no. Jaký je vůbec Caracas, když ještě zůstaneme chvilku na pevnině, že se vydáme tady na ten váš ostrov, kde jste se nakonec usadili. Jaký je tep metropole Venezuely? Stojí vůbec za návštěvu? Jsou tu nějaké, řekněme, pamětihodnosti z historických dob, třeba osídlení starými indiánskými civilizacemi, kmeny, nebo je to čistě komerčně laděné turistické velkoměsto? Jaký jste z toho měli dojem nebo pocit, když jste ho navštívili? Tak my jsme tam měli loni vlastně, když začínaly ty nepokoje a u vás to asi bylo v televizi, že se tady střílí na ulicích a že je rabování a tak. A my jsme tam zrovna v té době byli, letěli jsme tam shodou okolností kvůli vízu. Vy jste si nemohli vybrat lepší čas, než tam letět zrovna v době, kdy začínají být nepokoje tady. No tak ono to bylo už dopředu naplánované, ty víza asi půl roku dopředu, takže jsme tam kvůli tomu letěli. Já jsem opravdu se snažil jakoby to město nasát pocitem a ve středu města, ta Plaza Bolívar, tam se nedělo vůbec nic, město běželo svým poklidným vchodem, samozřejmě čtvrtí, kde se třeba natáčely ty a kde se děly ty nepokoje, tak tam člověk jako dobrovolně se mu nechce samozřejmě. Jinak Caracas není hezký město, nepůsobí to nějakým dojmem, kam by člověk jakoby měl jet a jestli jsme se cítili bezpečně nebo nebezpečně, tak samozřejmě opatrnost, ale jako abych se cítil vyloženě nebezpečně, tak jsme se tam necítili, ale my jsme byli jenom v centru města a pohybovali jsme se metrem a mezi lidma. Jiná věc je navštívit třeba tu čtvrt Petárek, kde je vlastně ta největší kriminalita na světě, největší počet vražd. To je v podstatě slum nebo ghetto, část Caracasu, kde jsou vlastně ty vlnitý střechy s těma plastovejma nádržema na vodu, vyhublí psy, narkotrafikanti, prostitutky. Vlastně ta spodina té společnosti, kde vlastně člověk vleze dovnitř jako bílej nebo jako cizinec a už se nikdy nedostane, protože... Takže taková no-go zóna pro gringa vůbec, gringo by se tam ani nedoporučovalo jít.
No v žádném případě, já jako už teďko v současnosti bych opravdu lidem neskušeným s cestováním bez jazykové vybavenosti španělštiny, protože angličtina tu není, jo, tady se anglicky domluvíte na hotelech, v hotelových rezortech, ale ne na úřadech. Ani letušky v letadlech Caracas Porlama nemluví anglicky, čili doporučuji návštěvu, kdyby se někdy někdo chtěl jet, tak nebo v nejbližší budoucnosti taky vyloženě s nějakým člověkem, který už to tady má zmáklý, kdo to tu zná, ale vyloženě jet na blind do Caracasu nedoporučuji nikomu. Dnešním vysíláním na Svobodném vysílači nás provází manželé Marcela a Radmil Hruškovi, kteří 6. rokem žijí ve Venezuele. Právě o Venezuele si povídáme, skončili jsme u hlavního města metropole Venezuely Caracasu. Po písničce budeme pokračovat dál v našem povídání. Zdraví vás Vítek, od mikrofonu přeju krásný večer. Posloucháte Svobodný vysílač, u mikrofonu vás zdraví Vítek, my pokračujeme dál v našem povídání o Venezuele s manželi Hruškovými, Marcelou a Radmilem Hruškovými, kteří 6. rokem žijí ve Venezuele. Marcelo, preferovali jste tedy bydlet ve městě ve větší aglomeraci, nebo bydlíte kde si v přírodě, na venkově, nebo třeba na periferní části? Co my jsme se totiž s Radkem bavili před vysíláním, tak jste se usadili, co vím, ne na pevnině, ale na nějakém ostrově. Prozraď nám o něm něco víc, co je to za ostrov vlastně, kde ho můžeme hledat? Ostrov je součást Malých Antil, nachází se v dolní části Karibiku, v podstatě mezi Holandskou Arubou a Trinidadem a Tobago. Je vzdálených 30 kilometrů od pevniny, má 600 tisíc obyvatel, na dílku je dlouhý 80 kilometrů, na šířku asi 30 nebo 40, má svoje letiště, je rozdělený na dvě části, vlastně lagunou, a jedna část je vyloženě neobydlená, tam jsou jenom rybářské vesnice, a druhá část je turistická. Jsou tady, kde jsou pláže, hotelové rezorty, a my jsme se vlastně usídlili v cizinecké části, jmenuje se to La Mira, je to na pláži Agua, což je nejturističtější část ostrova, a v podstatě bydlíme kousíček od moře, dá se říct ve volné přírodě, kde zhruba vesnického typu, no. Takže A vybrali jste si to místo sami, nebo v podstatě už vám bylo někým si doporučeno, právě tím vaším sousedem třeba, protože to pro mnohé z nás může působit jako velká romantika, tak to v přírodě, u moře bydlet vlastně celoročně. Jak jste se vůbec dostali na tohleto místo? K tomu se váže jedna taková historka, já budu upřímný, ale dobře. No, my jsme byli pozváni na jednu oslavu od peruánského kamaráda, který se vrátil se svojí německou přítelkyní do Evropy, protože začali mít děti a finančně už to tady nedávali, nelíbilo se jim školství a tak dále. A oni nás pozvali na jednu fiestu, na jednu oslavu narozenin, a ten peruánský přítel mi říkal, že je tady snadný vlastně si koupit dům a že je tady strašně moc pozemků na prodej a že je to strašně levný. Tak jsme prohodili pár slov a já tak jsem nadhodil, tak já chci taky, že jo. Tak zbyly mi nějaký peníze, nebo zbyly nám peníze ještě z Čech, který jsme si dovezli. A chtěli jsme nějak investovat rozumně, protože jsme to tady nechtěli jenom tak, takže jsme hledali i jakoby, jak ty peníze rozumně využít. Přišel peruánský přítel, ten nám nabídl tady ten pozemek a v podstatě jsme koupili za směšnou cenu 500 metrů čtverečních pozemků zhruba 3 minuty od pláže. No. Tak asi tak. Tak to je skvělé, to určitě to musíte být velmi rádi, že jste k tomu takto přišli. A já bych se potom zeptal ještě, jaké to bylo po příletu do Venezuely. Jestli jste měli potíže se dorozumět, přece jenom základy španělštiny tady asi tvrdě narazí na venezuelský akcent, rychlé dikce jako z kulometu. Ona se totiž říká, že Peruánci mají jednu z nejlepších španělštin, jak si mluvil o tom peruánském kamarádovi, tak Peruánci prý mají jednu z nejlepších španělštin, precizně vyslovují, mluví pomalu, ale třeba naopak chilská španělština je extrémně vágní, rychlá, oni nedbají na gramatiku a tak dále. Jak to bylo s vámi ve Venezuele, Marcelo, třeba když si vzpomeneš na tvé začátky v rámci španělštiny, měla jsi s tím hodně problémy? To rozhodně, protože tady ta margaritánština je hodně rychlá. Hodně rychlá, a když jsem měla nějaké základní znalosti naučené z Čech, tak jsem sem přiletěla a nerozuměla jsem vůbec nic. A ono se to v podstatě liší od té pevninské španělštiny, ta margaritánština, jak si to nazvala? Liší hodně, právě tou rychlostí. Lidé z Caracasu mluví mnohem víc pomaleji, že se dá rozumět, ale margarita je v tomhle směru tak, jako že to bylo hodně náročné, a my jsme v podstatě se naučili jenom bez nějakých učebnic, jenom
v rámci komunikace s lidmi, protože jsme přiletěli a začali jsme pracovat. Ono je to v podstatě asi nejlepší se naučit takto s lidmi, protože člověk se naučí hovořit tak nějak přirozeně, než to právě teoreticky hnát přes nějaké učebnice, protože to potom přece jenom člověk vypadá trošku staromodně, řekněme archaicky, ty učebnice nejsou vždy aktuální, že a tak dále. Ale tak to je takový zvláštní paradox, že lidé tam jsou jako jaksi pomalí, v pohodě, všechno v klídku, ale ten jazyk je tam přece jenom rychlý. To je takový zvláštní paradox, že? Na té margaritánštině. No Vítku, ono to není. Ono je to tak, že oni jsou vlastně v podstatě, jejich mentalita je, oni jsou líní. Čili oni jsou líní i mluvit. A aby si to usnadnili, tak zkracují slova. To znamená, že třeba řeknou para já, co znamená tam, a oni řeknou paká. A strašně si to zkracují a mluví rychle. Ne proto, že by... Ale protože prostě to chtějí říct co nejrychlejš a v podstatě to rezonuje s jejich mentalitou. No, takový trošku SMS-kový jazyk, bychom řekli. Určitě, určitě. A hrozný, je tady velice hrozný dialekt. Jo. Ta Marga, je to nespisovný, lidi tu mluví hrozně. Jo. Není to čistá španělština. Obecně Venezuelánci mají, oni hlavně používají hlavně H. Jak jsi ty říkal, tak v Peru se mluví lidi skvěle. Ty mluví měkčej, pomalej a ta španělština je daleko čitelnější pro cizince. Venezuelská španělština je, řekl bych, archaická, plná různých slov, který jsou různě poskládaný a člověk, který i opravdu sem přijedou lidi z Argentíny, z Brazílie, no tam mluví portugalsky, ale z Chile nebo z Peru a říkají mi, podívej se, já prostě těm margaritáncům nerozumím. A používají třeba, vy jste říkali, že tam jsou blízko holandské Antily, používají třeba nějaké holandizmy, bychom řekli. Musíte si uvědomit, že vlastně španělština je daleko měkčí řeč než vůbec naše řeč, nebo německá už vůbec, nebo anglická taky. Oni mluví velice jemně, jo? Oni mluví velice, velice jemně a oni pro ně je velice obtížný vyslovovat slova anglicky dobře. Čili oni, když mluví anglicky, tak je to komický. Takže já opravdu nerad poslouchám tady Venezuelánce, kteří začnou mluvit anglicky, protože je to katastrofa a... Já to znám, já jsem dřív byl radiomatér a my jsme tam v podstatě měli hodně lidí, kteří byli právě z Latinské Ameriky a potřebovali jsme se domluvit anglicky. A to bylo přesně, já vím jak to chodí, ano, je to velmi vtipné, komické, ale pokud jsme trošku dál, než se vás zeptám na místní komunitu, tak by mě zajímalo, s kolika Čechy nebo Slováky jste měli příležitost se ve Venezuele setkat. Že je tam hodně Čechů nebo Slováků, nebo odcházejí spíše do jiných zemí, destinací v Latinské Americe, případně zpátky do Česka nebo na Slovensko, kromě tady toho vašeho souseda, který tam žije 25 let. Je nutný říct, že asi bych to rozdělil na dvě skupiny lidí, co sem přijeli. Na lidi, kteří sem přijeli za tím nějakým spirituálním povědomím, za tím mořem, za zvyky, za krajinou a tak dále. A pak je tu ta většina lidí, co sem přijeli z Čech, už s nějakým škraloupem, s nějakýma daňovýma únikama. Bylo jich tu hodně a je jich tu ještě hodně. Je jich tu hodně skovaných před zákonem. Tak jsem tady šel s kamarádem českým jedným a on mi říká, podívej, tamhle to je ministr za ODS a já říkám, já nevím, jaký Svoboda, já už si to nepamatuju, ale podívej, tohle to byl ministr za ODS a teď tady má někde ranč svůj s koňma a žije si tu spokojeně. Fakt, neznáš jméno náhodou, vidíme to docela zajímavé. Ne, a jsem i radši, jo, protože Ale opravdu ty lidi tady nemají čistý štít a nejenom Češi, většina Němců, většina Rusů i jsou lidi, co udělali nějaký, proto se to říká, že jo, proto jsem utekli do vlastně za druhé světové války, je to tu snadný se skovat, opravdu tady se člověk ztratí, ve Venezuele se ztratí, nikdo nikdy hledat nebude, ani nemůže a takže ta komunita česká je tady vlastně plná tady těch šedých lidí a od toho se vlastně odvíjí všecko, jak tady působí ty lidi a jakým směrem vlastně jdou. No. Šedých lidí, to je docela dobrý terminus technicus. Ono se dá předpokládat, že v tom, co dělali doma, co dělali nějaké šmé nebo nějaké flídny, křivárny, levoty, tak v tom budou pokračovat i v té zemi, kam potom migrují v zásadě. Ale když jste se potom usadili, jak vás přijala místní komunita? Byla tam patrná nějaká nedůvěra nebo podobnost
třeba našich kultur a civilizací představovala jakousi spojnici, pudoris, přes kterou jste překonali počáteční bariéry. Jak to tam vlastně probíhalo s těmi lidmi, kteří tam jsou usazení, s těmi domorodci takzvanými? Jde o to, že oni vás samozřejmě srdečně přijmou, jste pro každýho kamarád, každý vám říká Hermáno, každý vám říká bratře, každý vás objímá, to jsou velice srdeční, oni tu srdeční čakru mají velice, velice otevřenou, pokud nejsou vyloženě zničený těma penězma a tak dále, což už je většina těch lidí, na to si člověk musí dát pozor, protože zas oni velice rádi využívají a zneužívají vlastně dobroty. Jo. Já jsem se jich třeba ptal, jak působíme my, Evropani nebo Američani na Venezuelánce. A oni říkají, no vy jste takový Mickey Mouseové. Jo. Vy přijedete a jakoby furt se smějete, každýho chcete jakoby bejt furt v cool, bejt furt v pohodě a takhle působíte, ale tady ten úsměv znamená něco jiného. Jo. Já jsem třeba, to mě taky vyléčilo, potkal jsem shodou okolností sousedku, neznám se osobně, ale vyšla s třema krásnýma dětma černoši a já jsem jí jenom pozdravila, říkám, ty máš krásný děti, máš je jak schůdky za sebou, jsou velice nádherný a ona jakoby opatrně a tohle mi nemůžeš, to je moje rodina, jo. Čili je to velice těžký s nima, no. Jsou... V podstatě jako nikdy nevíš, na čem si stojíš, pokud něco pochválíš anebo něco řekneš, nebo naopak něco zamlčíš, tak nevíš, jestli si udělal tu správnou věc, než se vsaješ do sebe tu vnitřní, řekněme, mentalitu těch lidí. Jak je to s tebou, Marcelo, když se třeba pohybuješ samostatně jako žena, tak není to nebezpečné, třeba nedělají třeba nějací mladí hoši nějaké nabídky, které by samozřejmě musela odmítat a tak dále? Zpočátku jsem měla hodně velký obavy, protože tady, kort, když je to žena bílá, tak jakýkoliv muž, všichni muži, reagují a reagují jak slovně, tak posunkama. Takže jsem první rok byla jakoby neustále ve střehu, ale zjistila jsem, že ty obavy a strach, co jsem měla, tak musím v sobě eliminovat, abych právě nepřitahovala nějakou pozornost na ně. Myslíš si, že oni si toho všímají, že když si třeba jich přestaneš všímat a budeš je ignorovat, takže oni s tím přestanou, nebo jak jsi si vydobila potom tu autoritu, řekněme, že tě nechali na pokoji? Prostě jsi si jich nevšímala, přestala jsi si jich všímat, nereagovala si na ty jejich posunky nebo verbální nějaké záležitosti? Neměla jsem v sobě emocionální reakce. Neměla jsem v sobě ten strach. A oni to vycítí samozřejmě, že? Oni reagují vlastně na instinkty nejvíc. To je jejich nejsilnější stránka. To mají vlastně z té džungle nacvičení velice dobře. A oni reagují na instinkty a instinktivně. Jsou jako psy, že jo. To znamená, že tam to sepětí s přírodou v podstatě můžeme rýsovat i na tom propojení s džunglí, protože tam ta blízkost je poměrně přímočará, řekněme. Jací vlastně jsou Venezuelané, kdybychom je měli charakterizovat? Jejich mentalita jsou jistě temperamentní, ale jsou třeba přívětiví, dobrosrdeční, spontánní, hlavně nezáludní, žádné jako u nás třeba přeslazené úsměvy do obličeje a za zády vás to sjede a pomluví vás lidé jako největšího vyvrhela. To tam neprobíhá. Ti lidé jsou tam, řekněme, přímočařejší, co na srdci, to je na jazyku. Mohli bychom to takto definovat? Přesně tak, máš naprostou pravdu, ale řekl bych, že tady to se týká těch skutečných Venezuelánců na vesnicích, v těch rybářských osadách, ale už ty měští lidé, kteří opravdu už přičichli k tomu materialismu, anebo už potřebujou mít ty věci, které vlastně nepotřebujou, potřebujou mít ty vylepšovače totožnosti, tak tyhle ty lidi už jsou Evropani a už se tam projevuje vlastně, tady se tomu říká superficial, to znamená jako povrchnost, už se tam projevuje ta povrchnost, už se projevuje takový to větší manipulace a takový ty vlastnosti horší, ale skutečně ty prostí lidé mají v sobě tu srdečnost a jsou vřelý, vstřícný, ale je nutný si velice vždycky dávat prostě pozor na to, co člověk řekne, jak reaguje, musí si hlídat svoje emoce, protože oni jsou nevyspytatelní také a můžou být i nebezpeční, pokud mají svůj špatný den nebo svoji náladu. Ono se jim mění nálada několikrát za den, jo, jeden den ho potkáte, on by vás objímal, ale druhý den vás ani nepozdraví. Jsou zvláštní a my jsme se tady vlastně všichni shodli, když jsme se o tom bavili, že aby jsme si je dobře představili, tak je to... Jejich tělo vlastně dál vyrůstá, roste, zraje, ale jejich mentalita se zastaví tak kolem 16. roku a vlastně oni jsou svým způsobem prdlí jako puberťáci
A opravdu člověk na ně musí mít velikou trpělivost. Venezuelancovi, když řeknete, prosím tě, udělej to, tak on hledá jakýkoliv možný způsob, jak to neudělat. Jsou to mistři sabotáží a je těžký s nima pracovat a člověk musí hodně slevit jakoby ze svých naučených vzorců, ze svých vzorců evropských, aby je člověk v podstatě jakoby mohl akceptovat a přežil s nima. Ale prvořadý, co je, že člověk musí mít rád. Prostě jakmile nemáte rádi, tak tady nemá cenu být. No. Také musíme podotknout, že jsme vlastně na ostrově a tady přírodních Venezuelánců, jakoby domorodých, je hodně málo. Je to tady spíš směs Španělů, Němců, všech, co jsem vlastně lítali. Sem přijede vlastně, kdybych, abych tomu mohl jakoby k bližšímu pochopení, tak Islu Margaritu si můžete představit třeba jako Máchovo jezero, kam lidi vlastně sezóně jezdějí, jak za prací, tak za zábavou a za přírodou. Ale ta funkce je v podstatě takováhle Margarity. No. Mm-hmm. Já jenom se zeptám, tam v zákulisí jsme slyšeli, zaznamenali jsme, že asi před 5 minutami se vám tam rozespívali nějací papoušci. Co to je za ptáky, Marcelo? Co to tam je v pozadí v zákulisí? Kdybych věděla jméno, ráda bych řekla, ale... Tak nám pověs aspoň, jak vypadají. Nebo co to je? Jsou to velcí papoušci? No, tady je v podstatě až 24 tisíc druhů různých. Ta biodiverzita je tady obrovská, takže každý den člověk najde novýho broučka, každý den člověk zakopne o nový strom nebo o novou kytku a je to tady nesmírně bohatý na ty přírodní věci, které jsou tady úžasný. Vlastně každá zem má své přírodní bohatství, ale tady doslova mě osobně fascinovala a mým osobním přáním je poznat každou rostlinu, každý strom, jeho léčebné účinky a nějakým způsobem dělat osvětu lidem. Tady je situace taková, že lidé nešťastně schání drahé léky v lékárnách, které nejsou dostání momentálně i delší dobu. A přitom mají lékárnu v podstatě po celý rok před sebou. A o tom. Oni jsou Venezuelanci ignoranti jak k přírodě, tak i k sobě k samým jistým způsobem. Domorodí určitě ne, ale... Ty původní obyvatelé ne, ale opravdu oni jsou hrozně nepořádní, odpadky vyhazujou, všecko se ničí a oni nemají povědomí například o morinze, o ajurvédě, o ním a tady o těch stromech, které jsou velice silný antibiotika a což mě až děsí, že my je to tady vlastně učíme, jo, učíme tady Evropaní, Češi učí tady Venezuelánce, jak pracovat vlastně s rostlinama, jo, protože... Takže tam ta devastace přírody, k tomu se potom samozřejmě dostaneme, já mám, kdo to netříštili, ta devastace přírody samozřejmě tam je poměrně rozsáhlá. Jak se stavějí, ještě bychom se vrátili k té mentalitě, abychom opravdu tematicky to udrželi na určité rovině, jak se... stavějí, nebo jaký mají vztah k času a povinnostem Venezuelané. Je ten jejich přístup takový, řekněme, příjemným způsobem vyrelaxovaný, podobně třeba jako v Evropě, na Balkáně nebo v Řecku, jednoduše, že tam čas a povinnosti příliš striktně neřeší, typicky maňana, jak si to my Evropané tak trochu romanticky představujeme, je to tak asi, že, když jsme se o tom bavili? Samozřejmě, ono to má dvě výhody, samozřejmě ta romantika. Venezuelanci jsou obrovsky nespolehliví. Oni, jakmile dostanou výplatu, tak jsou schopní vám nepřijít do práce. Nemůžete s nima počítat na 100%, prostě tak jako s Evropanem. My na to máme takový tady krásný takový pořekadlo nebo takový příměr. Pro Čecha je 8 hodin, 8 hodin, 5 minut. Pro Němce je 8 hodin, 8 hodin a pro Venezuelance je 8 hodin maňána nebo uvidíme, jo. Takže tak, no, čili obrovsky nepořádný, oni jsou šílený, oni rozdělají 5 věcí, všecko rozdělaný, nedodělají nic. Pokud vidíte třeba stavět, jo, a nikdo nad něma nestojí, nepoužijou vodováhu, nic, jsou to experti, no, trošku. Vám musí docela činit problémy, abyste postupně jaksi nepřejali tu jejich mentalitu také, že? Abyste nespomalili z toho vašeho pracovního tempa. Určitě. Tohle to je jedna obrovská past. Člověk si myslí, že když přijede sem, že může to mít nějakým způsobem na volno, ale ta disciplína je tady obrovsky důležitá, protože ty pasti jsou tady nastražený, jak to klima,
tak i dostupnost určitých věcí, které jsou špatné, to znamená alkohol, drogy. Takže tady ty věci je tady nutný si vyloženě si hlídat a být disciplinovaný a makat na sobě, protože ten tlak, jak se říká, mýto tu na háku po česky je tady je velký. No. Na háku nebo na salámu také se říká. Salám. Co třeba pozitivní náhled na svět, navzdory tíživé ekonomické situaci ve Venezuele, které Venezuela aktuálně čelí, je u místních obyvatel patrný tento prvek pozitivní náhled na svět, řekněme, s prázdnou peněženkou, než vystresovaní Evropané nebo Američané splácející hypotéky a půjčky? To bezesporu, to máš naprosto opravdu, Venezuelánci opravdu jakoby nejdou po penězích vyloženě, pro ně to nemá zas takový význam, až takový význam jako třeba pro nás, pro Evropany, což lidi se nad tím jakoby pozestavují, kdo sem třeba přijede, ale jak říkám, něco jiného je to na vesnicích a něco jiného je město. Město už, městskou mentalitu můžete přirovnat k evropské mentalitě. Ty lidi žijou asi tak, jo, takže tam se ta evropská mentalita dostala už velice, velice dobře, zahnízdila se tam a ty lidi vlastně už nejsou to, co byli dřív, takový ty indiáni, to spojení s tou přírodou, ono to už není ani třeba v těch pralesech, ale k tomu se taky třeba dostanu. Určitě. Tvrdí manželé Hruškovi, Marcela a Radmil Hruškovi, kteří jsou našimi dnešními hosty u nás na Svobodném vysílači, kteří 6 let žijí ve Venezuele. Právě o Venezuele si budeme povídat i po písničce. Zdraví vás Vítek, příjemný poslech. Marcela a Radmil Hruškovi, manželé, kteří 6 let žijí ve Venezuele, jsou našimi dnešními hosty na ostrově Margarita, bychom měli ještě dodat, protože oni nežijí přímo na pevninské Venezuele a na ostrově Margarita, který je mimo tu pevninskou část Venezuely. A s nimi si právě o Venezuele povídáme, posloucháte stále Svobodný vysílač, který je vaším společníkem a od mikrofonu vás zdraví Vítek. Jak moc jsou místní lidé komunikativní? Dávají se samovolně s vámi do řeči, když je potkáte, sami začnou, nebo spíš vyčkávají na to, až čím a jak začnete vy? Určitě. Ta vstřícnost je tady veliká. Oni říkají každému, vlastně oni si nevykají, jo. Samozřejmě v úřadech ano, tam se to zachovává, ale mezi sebou taková vstřícnost, ta srdečnost tam je, samozřejmě, co k tomu víc dodat, no v podstatě vás přivítají vždycky, tam to je, oproti třeba Uruguayi, nebo Chile, nebo těm stát Argentíně, to už jsou většinou evropský stát, jakoby evropsky smýšlející, mají tu mentalitu evropskou. A přijel mi sem kamarád vlastně z Uruguaye, který žije v Montevideu, a bylo to pro něj veliký překvapení Venezuela, ač je to vlastně stejný kontinent. Takže ty rozdíly jsou veliký i v Latinské Americe, co se týče mentality, co se týče vnímání a tak dále. No, mě by třeba spíš zajímalo, jak probíhá třeba komunikace mezi vámi, co je třeba častým předmětem hovoru. Asi ne nekonečné klevetění o počasí, řekněme, jak bylo včera, jak je dnes a jestli zítra bude stejně jako dnes, nebo bude pršet, případně bude hezky jako včera, jako dnes a jak bude případně zítra a tak dále, jak se tam vyžívají třeba Angličané, takové ty nekonečné hovory o počasí. To tam asi neprobíhá, že? Nebo o čem si tak většinou povídáte, o čem se bavíte? Jdete, ať potkáte kohokoliv, tak první, co se ptají, jak se máte. To je otázka na prvním místě. Tak vy odpovíte většinou asi dobře, protože tam to je evidentně asi tak jako v angličtině, že musíte odpovědět I'm fine, nebo to dovien, že? Nemůžete říct, jako, že špatně nebo nějak popisovat vaše problémy, to se tam nenosí. Ne, určitě musíš, určitě za, my jsme přijeli vlastně přes 6 lety, tak to bylo daleko bezstarostnější. Bylo to tady daleko levnější, jak pro ně, tak i pro cizince. A vlastně s tím narůstajícím tlakem politickým, s tou hybridní válkou, která je vlastně vedená proti Venezuele, se čím dál tím víc lidí vlastně dotýká tématu a ta společnost je v podstatě tady politických tématů a společnost je tu rozdělená asi tak jako u vás, dalo by se to přirovnat vlastně na ty sludíčkáře, což jsou většinou ty lidi z těch měst, a na čávisty, což jsou lidi vlastně, kteří bojují ještě za to správný, nebo myslí si, že bojují za to správný. No, jak k té politice se dostaneme, abychom nekontaminovali ještě tou politikou, tu naši čistou debatu o přírodě a tak dále. Ne, to je v pohodě. Já jenom, abychom to udrželi v nějakém ranku tematickém rozložení, tak ohledně
těch komunikačních témat, samozřejmě tam se člověk může dotknout samozřejmě i té politiky a tak dále. Ohledně toho čávismu to je také docela zajímavé, protože to bylo původně městské hnutí, že ono se potom to tvrdé jádro čávistů přesunulo na venkov, ale říkám, o tom se budeme bavit později. Jaké panuje ve Venezuele celoročně počasí? Jaké je tam vlastně podnebí, klima, období dešťů, období sucha? Je to tak? Jak je to tam vlastně? Tam se to asi také trošku liší od té pevniny, že u vás na Margarita, na ostrově. Takže tady je celoročně, když budu mluvit za Islu Margaritu, tak tady je celoročně vlastně tropické klima. Teploty se tu nemění skoro vůbec. Zimu poznáte tak, že začne trošičku víc foukat, což člověk, který sem přijede na dovolenou, vůbec nepozná. Malinko se ochladí moře. Jinak Margarita je zajímavá tím, že vlastně mimo trasy hurikánů je vlastně i bezpečná, co se týče zemětřesení, je i bezpečná, co se týče fauny a flory, protože tady nejsou vyloženě nebezpečné věci. To je, co je Margarity. Samozřejmě klima je proměnlivé, jiné klima je v Méridě, kde vlastně už vrcholky hor jsou třeba pokrytý sněhem. Jiné klima je na Kanajmě, jiné klima je v Maracaibu, jo, tam třeba žijou opravdu na těch nalezištích ropy, kde vlastně ta ropa je schovaná pod pískem, což se velice, velice ohřejevá. I ty lidé jsou tam takový vyloženě divocí, mají takový fialový rty a jsou to vyloženě divoši. Je to různorodé, ten systém je tady velice různý, není to, někde máte třeba i o 15 stupňů míň, někde, jak říkám, v té Méridě sníh, je to velice, velice pestré. Ano, prostě je tam hodně biotopů v rámci Venezuely, pouště, hory, samozřejmě pralesy, Amazony a tak dále, k tomu se dostaneme, samozřejmě to je velmi zajímavé. A myslíš, že ti lidé jsou jaksi přehrátí z té ropy, že mají ty fialové rty a jsou divocí, z čeho to může být? No, z ropy. Je to jako tribu, je to kmen, že jo, ono to je taky jakoby rozkouskovaný, čili oni jsou vlastně v nejteplejší části Venezuely, kde je úplně opravdu skoro fata morgana, kdy se vám hejbou budovy a tak dále. Takže to souvisí vlastně s tou mentalitou, že jo, a když se pak podíváte na lidi v Méridě, tak to jsou lidi klidnější, rozvážnější, už nemají hned oheň u koudele, že jo, nejsou takový zbrklí a tak dále, čili ono to klima samozřejmě má vliv na mentalitu, chování a vzorce člověka. Určitě. A jak vám vlastně dlouho trvalo si na venezuelské podnebí zvyknout? Tak vzhledem k tomu, že jsme milovali léto, takže to bylo velice rychlé. My jsme v Čechách vlastně trpěli v zimě, my jsme to neměli rádi a vadilo nám to. A přijeli jsme sem a člověk se tu zázračně uzdraví, přestanou bolet klouby, přestane jakoby se omladí. Takže pro nás to bylo fajn, ale věřím tomu, že jsou lidi, co jsou lidi, kterým, jakoby já jim říkám, lidi, co jim kape ze šosu, to jsou takový ty studení, ne šediví, ale nemají rádi teplo, tak pro mě to tady rozhodně není. Přijal nám sem jeden kamarád ze Skotska a ten sem přijel v lednu a spálil se nám tu a říkal už Venezuelu ne, takže prostě musí na to být určitá chuť tady žít a samozřejmě pokud je opravdu teplo a nefungují klimatizace, vypne se proud nebo takhle, tak ty noce jsou tady opravdu děsivý, spí se tu pak hrozně, takže je to těžký, to klima je náročné. Člověk je non-stop spocený v podstatě. Jo, je tady veliká vlhkost a já třeba chodím pracovat do zahrady a nedovolím si jít s tričkem v krátkém rukávu a nezabalenou hlavou, krkem a v kalotech, protože opravdu to sluníčko je tady obrovsky silný a na jednu stranu samozřejmě oni jsou líní, nechce se jim makat, to už jsme řekli, ale na druhou stranu, kdo vlastně z Evropy by dokázal vydržet, já nevím, 8 hodin pracovat na sluníčku v 45 stupních, jo? Čili ono to je nutné i zvážit i tady to prostě, takže opravdu náročný klima. Tak, jaké mají Venezuelané zvyky nebo tradice? Setkali jste se tam s nějakými obyčeji, které vás ohromily třeba asi všeobecně hodně a rádi slaví všechno možné, že? To je taková asi záminka pro to, aby se mohli trochu flákat.
Rozhodně musíš brát to, že vlastně i to klima tomu nahrává, i ta mentalita tomu nahrává, všemu tomu slavení, oni to milujou, oni mají svátku a volných dnů, až je to pro mě jakoby nepochopitelný. Tady začíná... Více než těch pracovních, ne? Oni mají víc svátků než pracovních dnů zhruba a tady začíná celostátní dovolená 15. prosince a končí 15. ledna. Samozřejmě lidi, co tady soukromně podnikají nebo mají svoje obchody, tak ty pracují, ale státní instituce, zařízení se všechno na měsíc zavře. Oni samozřejmě dostanou výplatu na měsíc, no první, co za to koupí, třeba to koupí dělobuchy. No a slavějí tady Štědrý den a Vánoce prostě je ve znamení rapu, reggaetonu, dělobuchu a nejeden Venezuelánec tady utratí její platu a pak zbytek měsíce nemá co za dělobuchy a za věci nepotřebný, čili oni jsou opravdu skutečně jak malí děti tady v tom a vyžívají se v tom a mají tady auta, já jim říkám tlustý auta, takový jeepy, tam mají muziku, teď jim to tam hraje, no je to děsný, no. Není to nic, samozřejmě, když ten člověk přijede za zábavou a tak dále, tak ano, ale pokud tu žije, tak mě tady to například jako obtěžuje, až to slavení, přeslavování a kladení důraz na nějaký svátky, který se vymykají vlastně nějakýmu jakoby religioznímu nebo takovýhlemu charakteru, nebo že už je to vyloženě jenom fiesta. A třeba zvou vás na různé oslavy státních svátků například, nebo spíš inklinujete k tomu dodržovat ty české tradice, nebo to máte tak na půl, řekněme? My se snažíme se ženou dodržovat Štědrý den v českém duchu, ale pro příklad můžu říct jednu historku, jak to asi funguje, nebo jak jsme to my zažili. Byli jsme pozvaní na oslavu narozenin. Tady je plnolitost samozřejmě v 18 letech papírově, ale v 15 letech se tu člověk stává plnoletým. Uspořádá se obrovská oslava, pozve se muzika a uprostřed místnosti se postaví kaslík, kde každý v rámci svých možností hodí peníze nebo obálku s penězi. A 15-letý človíček nebo žena či muž, to je jedno, si za to koupí, co uzná za vhodný. Chlapci to většinou utratí za první moto a ženy si většinou koupí velký mobilní telefon nebo jdou na plastickou operaci prsů. Skutečně, to si nedělám legraci. A my jsme byli... Tam je hodně, hodně žen, které chodí, někde navštíví operaci prsů, skutečně. Skutečně, je to opravdu až vyhnaný do extrému. Oni si nechávají zvětšovat ňadra, nechávají si zvětšovat i pozadí. A dokonce jsem viděl i muže, kteří si nechávali zvětšovat své prsa. To je příšerno samozřejmě. No a my jsme byli pozvaní vlastně na oslavu takovýchto narozenin a samozřejmě bylo to na vesnici, koukali tam na nás všichni, jakoby na Los Gringos, všichni jakoby pokukovali, bylo to slušný, zdvořilí, byli pozorní. Byli jsme tam s naším přítelem, který je teďko na Floridě a on nás vzal a říká, bylo asi ve 2 ráno, a říká, tak pojďte prosím nás teďko na stranu. A já říkám, jako, co se děje? A on říká, ne, pojď jenom na stranu. A vyvedl nás vlastně z toho, z té oslavy a vyšli jsme kousek popodál a už jsme viděli, jak přichází druhá vesnice. No, obrovská bitka, servali se tam jako koně, odešli a zůstali tam vlastně pomlácení lidé, ne nějak jako brutálně, ale prostě tak jako vesnice v Čechách, když jedna vesnice tahla na druhou. No a zůstali tam vlastně jakoby kluci, jeden pár lidí zbylo a ten jeden tam vlastně křičel, který to bylo jeho, tak křičel, mě ukradli koně, takže oni mu tam ještě vlastně přišli, porvali se tam a ještě jim ukradli koně, no. Takže takovouhle zkušenost máme s jejich oslavama, divokejma, že jo, přímo u nich a... Takže příště už to byla, radši... To byla, řekněme, spontánně vyvolená bitka, nebo to byla organizovaná bitka, předem připravená, že se vědělo, že se půjdou bít, jak se... Já si myslím, že to asi bylo na té bázi, že se dva lidi tam jakoby z jedné a druhé vesnice chytli, použili mobilní telefon, přijď, hele, tady máme konflikt,
No, jak to vlastně dělají Romové, že ho u vás, nebo tak, písknou a najednou všichni vyběhnou, no, takže je to takhle, no, takže v podstatě to bylo velice komický to pozorovat a bylo vidět zase ta dětská mentalita, ta nevyzrálost, ta spontánnost a ta dětskost. Tak se k ním musí chovat tak trošku jako k menšímu bráchovi, no, k menšímu bráškovi. Mě by zajímalo ještě další věc, jsou Venezuelané silně věřící lidé, rezonuje tam třeba víra ve společnosti, možná to asi bude jiné ve městech, kde je víra dejme tomu usazenější a na venkově, kde je možná ta víra, řekněme, afektovanější, okořeněná o právě různé šamanské rituály s původem z historie. Jak je to tam vlastně s vírou? My jsme se tu částečně toho dotkli, kdy jsi poukazoval na tu víru v rámci té společnosti. Jak je to tam na venkově u vás třeba? U nás je to tak, že vlastně každý svůj ostrov nebo každá svá část Venezuely má svoji světici. My máme Virgen de Valle, to je panenka z údolí. Vedle nás třeba ostrov Koče má zase svoji rybářskou panenku, čili tady se lidé křesťané modlí vlastně k Virgen de Valle. Je to tady svátek, lidi se sejdou, dělají průvody. Ta rodina tady funguje daleko, ten rozklad té rodiny, který probíhá celosvětově, to můžeme vidět snad už na všech stranách, a ten rozklad té rodiny tady bude daleko těžší pro ty špatné síly, protože Venezuelánci vyloženě dbají na své rodiny, na své děti, starají se, oni nedají své rodiče do domů a důchodců, to si prostě nikdo nedovolí, to by je každý odsoudil, čili opravdu ta rodina je tady hodně, hodně semknutá. A zase je to velice velká diference s městy, kde už se zas na takový důraz na to neklade a už se tam zahnězďuje ten neomarxismus, nebo jak to mám nazvat, nebo to, co vlastně ten evropský způsob západního myšlení. To je také zajímavé v rámci třeba i na projekci uprchlické krize, že se mnoho právě těch neomarxistů stará o cizince, o jejich blaho a tak dále, na své, řekněme, prarodiče třeba vůbec nedbají a nemyslí a v podstatě jsou jim přednější právě tito anonymizovaní cizinci, než právě jejich vlastní prarodiče z jejich vlastní rodiny. To je takový dost velký paradox a velmi neblahý, který se rozjiřuje. Ale ještě před písničkou zeptal bych se teď tebe, Marcelo, co pokrmit, co vám třeba chybí, po čem tesknete v souvislosti s českou kuchyní, co třeba nelze získat ani připravit ve Venezuele kvůli absenci některých surovin na přípravu těch českých pokrmů, co tam třeba vůbec není a co vám chybí třeba, co si ani nemůžete připravit nebo uvařit. Já jsem si tak navykla už na zdejší jinou životosprávu, založenou hlavně na zelenině, že... To by tam nechybí česká kuchyně. No, my jsme se vlastně odvykli na ten styl polívka, knedlíky, omáčka. Ani tak nemyslím, protože v tom horku se to ani tak nedá. Jo. To ještě kde na dovolenou ve 30, 35, tak asi nebude mít svíčkovou nebo knedlozel, ale já si spíš mi takové ty třeba i lehčí stravy v rámci české kuchyně. Vaříte třeba některá česká jídla nebo vůbec absolutně? Určitě vaříme a zveme místní, aby oni milujou segedin. Jo. To, když někdo přiveze zelí z Evropy, protože tady v tom teple nechat vykvasit zelí, čili jsme tady pro ně vařili segedin, knedlíky, to potom by se utloukly, to velice... Fakt, to šmakovalo, jo, vyloženě. To šmakovalo, segedin, to vždycky říkali, a segedin, bude segedin. Když přijede někdo z Evropy za náma a přiveze nám koření, protože oni nekoření, oni vůbec nepoužívají koření, tak samozřejmě si uděláme třeba na pepři nebo takovýhle jídla, který vlastně tady neděláme běžně. Chybí to, samozřejmě. Máme chuť na tlačenku z cibulí a takovýhle věci, to tady skutečně není, ale co bych podotkl k venezuelánské kuchyni, ona není pestrá, ono vlastně to koresponduje i s tou jejich mentalitou, s tou jejich kulturou, vlastně Španělsko, Portugalsko, že to je vlastně směs lidí, tak je to i směs kultury a i směs té kuchyně, jo? Že některé jídlo je vyloženě mně připadá italský, jejich některé jídlo mně připadá vyloženě jakoby čínský nebo tajský. Oni nemají pestrou kuchyni, nemají, že by sem lidi vyloženě jako přijeli jak do Tajska za dobrou kuchyní a tak dále, to tady není.
Hovoří Marcela a Radmil Hruškovi, manželé, kteří šestým rokem žijí ve Venezuele, o které si právě povídám. A pokud chcete je navštívit na Isla Margarita, musíte jim přivést zelí, aby vám třeba mohli, můžete si přijet na Segedín potom k ním eventuálně, nebo jim můžete přivést třeba i koření nebo tlačenku s cibulí, určitě budou rádi. Tak po písničce budeme pokračovat dál a podíváme se ještě na venezuelskou kuchyni, právě i když není pestrá, tak co jim třeba nejvíce zachutnalo. A potom se vrhneme třeba i na faunu, na floru, na Venezuele, na Isla Margarita, co tam žije za zvířata, anebo co tam roste za zajímavé rostliny. Zdraví vás Vítek, po písničce jedeme dál, hezký večer. Dnešním vysíláním nás provází manželé Hruškovi, Marcela a Radmil Hruškovi, kteří šestým rokem žijí ve Venezuele na ostrově Margarita, Isla Margarita, který není na pevnině, logicky, když je to ostrov, tak asi není na pevnině, že? Ale my si s nimi právě povídáme o Venezuele, jak se žije v této zemi, která se nachází na severní části Jižní Ameriky, Latinské Ameriky. A my jsme začali před písničkou rozebírat pokrmy, začali rozebírat jídla. A zajímalo by mě třeba, co vám na venezuelské kuchyni naopak zachutnal. Používají asi, nebo v podstatě vlastně vy jste řekli, že nepoužívají vůbec koření, že nekoření jídla, jsou takovým dlejší. Mají třeba nějaké kulinářské speciality přece jen, bez čeho si nedokážete představit stolování, třeba kajmaní guláš nebo k večeři piraně, v neděli místo králíka na smetaně si třeba přijdete ulovit krokodýla, třeba někam to asi ne, že? Ne, určitě ne, určitě ne. Já nevím, jestli znáte v Evropě arepy a empanády, to jsou vlastně v podstatě kukuřiční placky, to tady mají místo chleba. A tady se hodně jí ryby, je tady spousta druhů, jsou poměrně dostupný čerstvý ryby. A tak jako samozřejmě pěstují se tu kuřata, jedí se tu vepřoví, jedí se tu hovězí. Můžu skutečně říct, že kvalita potravin je daleko vyšší než v Evropě. To mám potvrzený i od cizinců, co vyloženě, když sem přijedou, tak si kupují maso, protože je to čistý to maso. Kvalita potravin je tu vyšší, pokud třeba není nějaký problém se zásobováním. Jogurt je skutečně jogurt, není to bílá voda. Čili, jak bych řekl, kvalita potravin je výborná, pokud teda jsou k dostání a nějaká specialita vyloženě, rejnočí guláš třeba a takovýhle věci, to se dá vyloženě něco extra speciálního, což mě nedělá vůbec žádnou radost. Chytají tady leguány, rozříznou je vejpůl, pokud jsou, ta samička je těhotná a rozříznou ji a vyndají z ní vajíčka. Ty jsou, pak to samozřejmě zašijou to zvíře a pustí do přírody zpátky. A ty vajíčka jsou tady velice ceněný a je to jako delikatesa, ale já jsem to nikdy nechutnal ani a tady s tím způsobem vlastně debužírování nesouhlasím. No, to se ti nedivím, to já bych taky nesouhlasil, to je strašný. Takže nic jako, ženo, vezu ti na dvou koláku krokodýla, kterého jsem ulovil na porcu jeho místo kapra, tak to tam něco jako u vás nefunguje, nic takového. Určitě ne, Venezuela, jakoby Isla Margarita je tady v tom velice bezpečná, tady skutečně, samozřejmě jsou tady škorpioni, měli jsme i pár zákusů od škorpionů a jsou tady trošku nebezpeční hadi taky, ale člověk, když si dává pozor a umí s tím jakoby zacházet a například tak, že si kontroluju boty, když mám plné boty do práce, tak si je vždycky vyklepu, prohlédnu si kalhoty, protože tam může být škorpion, jak už se mě to stalo, tak mě kousnul. Ale není to nic tak smrtelně nebezpečného, aby člověk vyloženě se musel bát. Většinou to proběhne nějakým jenom otokem nebo nějakou lehce zvýšenou teplotou, takovýhle jakoby takovýhle setkání. Daleko horší jsou třeba takový nemoci způsobené komárama jako denke, chikungunya a zika, který jsme zažili na vlastní kůži. Opravdu to už je trošku závažnější. No. Takže ono to, čím je to větší, to zvíře, tím je vlastně míň nebezpečný a čím je menší, což je ten komár, který vlastně tady skutečně může způsobit veliký zdravotní potíže, takže není důvod se tady bát škorpionů, pavouků, tarantulí, ne, skutečně neublížejí, nezabijou. K těm zvířatům samozřejmě se potom dostaneme, ale já bych ještě zůstal u toho jídla, když se bavíme o položkách denní potřeby, jídlo, pití a tak dále, funguje tam asi nějaká síť, asi ne hypermarketů na tom vašem ostrově, ale jsou tam třeba různá tržiště nebo i malé krámky, které bychom mohli připodobnit k našim večerkám typickým, jak tam vlastně probíhá nakupování, Marcelo třeba, teď ty chodíš nakupovat asi?
No určitě. No, je tu pár supermarketů ve velkým a místní tady mají, funguje to tak, že si vyndají svoje ovoce, zeleninu do stánku na ulici a prodávají. Ty majitelé těch větších obchodů, který jsou, dalo by se říct, dobře zásobení, zase je to dražší samozřejmě, tak jsou cizinci, protože Venezuelánec, ty fotky třeba, které tam máte, ukazují vám v televizi, tak to samozřejmě existuje, ale to jsou zase jakoby extrémy. Jo. Skutečně existují tu obchody, kde skutečně koupíte všecko, ale říkám, je to daleko dražší a ty obchody vlastní cizinci. Venezuelánci jsou pokoutní prodavači, to, co vypěstují, jsou schopní si sednout na židličku před silnici, prodávat, například se urodí lilek, tak prodávají lilek, okurky a tak dále, tak to prodají a z toho pak žijou. Čili je to výborný, protože ono díky té krizi, tak tady chybí i vlastně ty pesticidy, takže to není hnojený, takže je to i zdravý a to je asi tak všechno, co bych tomu mohl říct. Mm-hmm. U těch pokoutních prodejců třeba, kteří nesedí na stoličce, ale kteří třeba prodávají i v rámci krámu, nemusí to být třeba Venezuelané, mohou to být třeba i právě ti cizinci, jaké mají třeba otevírací doby, myslím právě ty menší krámky, otevírají brzy ráno a jedou celý den, i o svátky třeba, jak tam jsou ty dlouhé svátky třeba, ale to se týká samozřejmě státní administrativy, nikoli těch komerčních běžných obchodů v rámci biznesu, nebo během svátku tam téměř nic nekoupíte, nepořídíte, jaká je tam vůbec pracovní doba, také osmičky, dvanáctky, jako třeba u nás v České republice, nebo odpolední siesta takzvaná. Každý si tu otvírá a zavírá, jak chce. Tady nemáte na obchodech od do, všecko je to na domluvě. Takže něco jako ty autobusy jízdní řád, taky si jezdí, kde chce, prodávají si, kde chce a jezdí, kde chtějí. Pokud to máte Venezuelánec, vlastník, tak je to takhle, jak jsem říkal, ty lepší obchody, ty plnější, zásobovanější, ty obchody, které vám nevyfotějí, tak ty jsou vlastně ve vlastnictví cizinců a ty už vlastně mají tu disciplínu a už je to od do. Vybírají si lidi, kteří vyloženě jsou vzdělaní a mají k tomu určitý přístup a zodpovědnost, takže tak. Teď mě tak napadlo spontánně, naprosto asociativně, chodíte ve Venezuele na houby do lesa, jestli tam vůbec máte nějaký les, asi ne prales, že vy jste na ostrově, u nás do lesa, u vás do pralesa, u vás jenom do lesa, je tam vůbec přece jenom teplo, vlhko, což je živná půda právě pro houby, napadlo vás to vůbec, je to možné, rostou tam houby, něco jako houby? Určitě rostou houby v Meridě a tady v těch oblastech, tady na Margaritě se pěstují kravičky a rostou tu vlastně jenom, masáci, ale my to jíst nebudeme, protože náhodou to masák nebude. Čili na Margaritě skutečně houby nejsou, protože je tu velice vlhko, velice vlhko. Tady opravdu nevypěstujete některé druhy potravin, který prostě tady neporostou. Neporostou díky vysokým teplotám a jedna z nich jsou vlastně houby. No. Tak tam opravdu nejdete úplné houby. S jakými nástrahami se tam může vlastně člověk setkat, když se vypravíte třeba ven do přírody, kromě asi obligátních moskytů, ale ještě předtím, teď mě napadlo, museli jste se třeba nechat očkovat proti, nevím, žluté zimnici nebo některým virovým nákazám, které moskyté přenáší? My jsme se se ženou nenechávali očkovat, přemýšleli jsme o tom při odjezdu. Já nevím, jestli je to dobrý názor, já nikomu neříkám, ať se nechá nebo nenechá očkovat. Já osobně se očkovat nenechám, mám k tomu svý důvody. A jeden z mých důvodů je i, že kdo se má utopit, toho neoběsej. Samozřejmě nechám to na každém z vás, jestli se necháte očkovat nebo ne. My ne. Jsou nemoci, na které očkování neexistují. Jsou nemoci samozřejmě, když sem přijde nějaká epidemie, může nás to zasáhnout, nemůže. Tohle nechám to na každém. Tohle k tomu nemám v podstatě co říct. A chytili jste třeba už někde nějakou třeba parazitální chorobu, což musí být jistě velmi nepříjemná událost, záležitost. Chytili jste něco takového nebo ne? Právě, že díky zdejšímu klimatu je toto prostředí ideální namnožení bakterií, parazitů, virů a člověk se musí neustále nějak
detoxikovat a udržovat organismus určité rovnováze, aby se ty vůči těm věrům. Měli jsme oba dva dengue, ziku i chikungunya, proti tomu očkování vlastně nebylo, nebo já nevím, jestli je, ale prošli jsme si tady těma nemocema, je to skutečně výživný, řekl bych, že nejhorší z těch nemocí je asi dengue. To opravdu... jak se to projevuje, jak probíhá, jaký je průběh těch nemocí? Je to skutečně silná nemoc. Je to silná nemoc. On člověk si nejdřív myslí, že přichází chřipka, čili do sebe cpe paraleny, což samozřejmě nefunguje, zhoršuje to naopak. Lehnete si do postele, 5 dní ležíte v horečkách, jste schopný pozřít jenom vodu, žádný jídlo, v podstatě schodíte jakýkoliv, všecko, co se schodit dá, člověk vyhubne. A moje žena Marcela se vlastně viděla ze zhora, čili je to tak silný, že až se vlastně jako vymístila ze svýho těla. Skutečně já jsem měl silný noční můry, 3-4 noci. Je to velice nepříjemný, řekl bych nezapříjemný. A tam se v podstatě neví, jestli se ten člověk z toho dostane nebo nedostane? V podstatě není to jakoby tak, že by každý na to zemřel, ale pokud člověk má třeba slabší organismus, rozhodně to může člověka velice, velice poškodit, nebo může i na to zemřít, si myslím. No. Marcelo, ty jsi se zmínil, že se člověk může i částečně detoxikovat právě, aby zabránil rozvinutí nějaké parazitální choroby ve svém těle. Jak to můžeš docílit třeba? Protože ty jsi zmínila i, že příroda poskytuje mnoho možností, jakým způsobem se detoxikovat. Je to jakási lékárna, přírodní lékárna, než drahé farmaceutické přípravky, léky a tak. Jak se to provádí? Jak se člověk nejlépe detoxikuje? Venezuela je bohatá na základné léčebné a čistící rostliny, používané po tisíciletí v nejstarším zachovalém léčebném systému Ajurvédy. Jejíž cílem je nalezení rovnováhy těla, mysli a duše pomocí detoxikace a regenerace organismu. Hlavní příčinou všech nemocí totiž považuje Ajurvéda hromadění toxinů, posléze bakterií, kvasinek a parazitů v těle, zejména v tlustém střevě. Proto je důležité hlavně tady ve Venezuele, kde ve zdejším klimatu se množí bakterie všude kolem, ochrana a čištění organismu. Nachází se tu spousty bylin, jejichž názvy vám nic neřeknou a rostou tu jak plevel, ale mezi známější a hodně rozšířené jsou například již zmíněná nimba, která je přírodním antibiotikem a má silné antibakteriální, protiplísňové, protivirové účinky. Využívá se jako podpůrný prostředek při chemoterapii, při detoxikaci organismu, zejména při dlouhodobém užívání alkoholu, drog či léků. Odstraňuje záněty vnitřních orgánů. Také se využívá jako přírodní repelent proti vším, komárům, klíšťatům. Dalším hodně rozšířeným stromem je v Evropě známá moringa, která dokáže snižovat hladinu cholesterolu a aktivně působí proti cukrovce. Chrání játra před poškozením u lidí, jejíž byla poškozená viry, jako je hepatitida B nebo některými léky. Také je prokázané, že dokáže vyčistit špinavou vodu. Další zázračnou rostlinou, říká se zázračnou rostlinou 21. století, je zde hodně rozšířená pyra, která za dob Indiánů byla nazývaná zlatým zrnem boha neboli chlébem Inků. Byla základní potravinou hned za kukuřicí a pro své nutriční a léčebné vlastnosti byla ceněna víc než kterákoliv jiná potravina. Bohužel ji však zakázali pěstovat španělští dobyvatelé s podporou katolické církve a od té doby je zapomnění. Dalším účinným zdrojem ajurvédské medicíny je kokos, známý všem, ale málo kdo ví, že kokos má schopnost během vyplachování úst vytahovat škodlivé bakterie a plísně, mikroorganismy, které se posléze můžou rozšířit do celého těla. A když se náš imunitní systém stane přetížený nadměrným stresem, špatnou stravou a toxiny z prostředí, tyto organismy se šíří po celém těle a způsobí onemocnění v důsledku chronického zánětu v těle. Takže kokosový olej, který je tu běžně k sehnání a může si ho člověk udělat doma, podporuje normální funkci ledvin a jater, zlepšuje hormonální nerovnováhu a zlepšuje kožní onemocnění. Velmi příznivě působí na všechny orgány trávicí soustavy aloe vera, známá v Čechách. V ajurvédské medicíně je používaná při nemocech žaludku, chronickém zánětu tenkého i tlustého střeva, zánětech kloubů, svalů, při cukrovce, při vysokém tlaku. Mezi ovoce používané v ajurvédě a zde tu běžné je například guanabana.
český graviola. Odvar z listů je Indiány považován za bojovníka s kardiovaskulárními neduhy, zažívacími obtížemi i parazity. Je 10x1000 silnější než chemoterapie. Rostlina má prokazaný hojivý účinek při rakovině, a to u všech typů onkologických onemocnění. Další rostlinou, která je tu v Jižní Americe hodně užívaná, především Indiány, je mučenka. Je marakuja, po česku mučenka, která má sedativní, analgetický a nervy sklidňující efekty. V současné době je mučenka velmi vyhledávaná u přírodních léčitelů a bylinkářů po celém světě, především pro svůj sedativní, analgetický a nervy sklidňující efekt. V Jižní Americe se užívá především jako prostředek při hyperaktivitě dětí, zvýšeném krevním tlaku, při hysterii, nespavosti, alkoholismu, drogové závislosti. Dalším ovocem, které je také známé v Čechách, je lečoza, česky papája. Působí velmi kladně na trávicí soustavu, neboť rozkládá bílkoviny. Zároveň dokáže zmírnit různé problémy s trávením, včetně plynatosti či zácpy, a působí protizánětlivě. Má antioxidanční účinky, protože papája neutralizuje nadbytek volných radikálů, čím zpomaluje proces stárnutí. Podle některých studií tedy může i bránit rozvoji Alzheimerovy choroby. Posiluje imunitu organismu a zvyšuje vitalitu. Neméně důležité jsou pozitivní účinky na srdce a krevní oběh, protože zvyšuje hladinu cholesterolu. Plody papáji umí pomoci i s prevencí proti infarktu či mrtvici a uváděny jsou rovněž proti rakovinové účinky. Taky spousty právě, které mají názvy tady zdejší, a to by bylo asi o jiném povídání pořadu. Takže to je takové, řekněme, univerzální léčení pro to, aby se člověk nenakazil nějakou, řekněme, bakteriální chorobou, a pomáhá vám to tedy? Určitě, Vítku, ale v podstatě je nutný se tady každý půl rok nejenom odčervit, jo, protože je to tady velice živý, a pokud se člověk neodčerví, tak máme i zkušenost, že Marcelce se udělala na zádech bulka, že jo, tak jsme okamžitě jakoby co se děje a zašli jsme vlastně k doktorovi a on říká vlastně, že je to červ, takže kupte si odčervovací tablety, dáváme to i psovi, čili každý půl rok musíme jakoby čistit i organismus tady tím. Samozřejmě, že k tomu napomáhají různý semínka, napomáhá tomu nimba, samozřejmě moringa, to jsou všecko výborné, silné rostliny. Nejlepší jsou čaje, odvary a proplachovat se tady tím, ale na co nestačí vlastně tady to, na ty brutální červy a tak dále, už je potřeba vlastně šahnout na určitý pilulky a takhle se vyčistit. Ty jsi říkal právě, že je to tam až moc živé, v podstatě vám třeba do kýblu s vodou přicházejí i žáby třeba, je to tak? Určitě. Oni, je tady strašně moc druhů žab, ropuch, a oni jakmile cítějí vodu, tak to cítí na kilometr a přijdou a kolikrát večer překvapí, vylekají, takže je to nepříjemný, protože kontakt s nima není příjemný, protože oni vás popálej, jsou jedovatý, tak tady takhle, že ho nezabijou, ale vyloženě můžou spálit, takže ty žáby jsou trošku, se tady přemnožily, čili jsou tady to léto prostě obtěžujou daleko, daleko víc než jindy. No vidíš, to tady nevíme, že ve Venezuele se přemnožily žáby, to nám nikdy neřekli, to je docela zajímavé, oni kvákají třeba i k vám, třeba v 10-11 hodin večer, třeba za okny v kýblech s vodou. Ne, to nekvákají, jak říkám, jo, pak odhrnete závěs nebo něco tohle a vyskočí žába, není to nic příjemného, oni nejsou hezký, oni, jestli to jsou zakletý princezny, já je líbat nebudu s nima nějak kamarádit. No, opravdu je to tady příliš živý, všecko to tady zpívá, broučci, komáři, žáby, takže ten hmyz je tady opravdu šílený. To bys musel ještě rozpoznat, jestli se jedná o žábu nebo o žabáka, a podle toho by jí líbal buď ty, nebo Marcela, že? Ne, jsou neškodní, jsou v podstatě užiteční, oni v noci loví všechny tady ty potvůrky, ale není nic příjemného je mít. A třeba se nechráníte i nějakými sítěmi v oknech a tak dále, nebo se spoleháte na klimatizaci, že je vyžene ven? Samozřejmě můžete tu mít moskytiéry ve oknech, je to dobrý,
ale když má člověk klimatizaci, tak to vyžene v podstatě všecko, jak ještěrky, gekony, komáry, různý mušky a i škorpiony, protože ty rádi lezou do věcí. Čili klimatizace je účinná zbraň proti tady těm potvůrkám. Ještě na závěr bych doplnila ráda naší zkušenost k rostlinám s užitím léčivých složek z olejů získaní z moringy, nimby, kokosu a jiných. A to ve formě výroby přírodních mídel. Při zimním použití tyto rostliny jsou totiž také silnými bojovníky s volnými radikály a bakteriemi. A například nimba dokáže léčit i svrab, lupenku či ekzémy. Jeden čas to byl problém s dodávkou vody, protože bylo prasklé hlavní potrubí vedoucí z pevniny na ostrov a spousty lidí onemocnilo svrabem. Mohli jsme tak v té době lidem pomoci s jejich léčbou, protože v lékárnách nebyla dostupnost žádných jiných léčivých prostředků. Ba naopak, jsme do některých lékáren i mídla dodávali. Bohužel nám však prošel základní materiál na výrobu, a to glycerín. Dnešním vysíláním nás provázeli Marcela a Radmil Hruškovi, manželé, kteří 6 let žijí ve Venezuele. O Venezuele jsme si povídali a my naše povídání přerušíme, protože toho máme ještě dost na probrání. My jsme si povídali o hodně věcech, ale ještě dost věcí nám třeba zbývá. Podíváme se třeba i na rozsáhlé biotopy ve Venezuele a potom se vrhneme třeba i na politiku, což bude docela zajímavé téma, protože o mnohých věcech v rámci politiky jsme se doslechli i z našich médií, českých médiích na našem mediálním prostoru. Tak to samozřejmě rozebereme. Ale až v příštím pořadu, tak já se s vámi rozloučím. Moc vám děkuju. Bylo to skutečně fajn, zajímavé povídání, pro mnohé z nás určitě inspirativní. A budu se těšit příště s vámi. Mějte se krásně a děkuju. Moc krát děkujeme Vítku za pozvání do studia a budeme se těšit na příští povídání. Děkujeme, mějte se pěkně. Naschledanou z Isla Margarity. Děkujeme Vítku. Tento i ostatní pořad si můžete stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete zabrousit a zavítat i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, jedno slovo, kde můžete rovněž naše pořady poslouchat. To by bylo vše, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám krásný zbytek dnešního večera.